Ahoj lidi, já vás vítám u tohoto dnešního videa, jsem tu společně s Honzou a chci vás přivítat do Minecraft Pocket Editionu. Počkej, hrajeme to o půlnoc, počkej v koleji. Jo a... Do 40, 00:40. A tady Honza hezky postavil ten baráček. Vidíte, jaký mám hezký skin? Já vám to ukážu klidně i bez brnka, heč, bude mi to hezký. Heč, mám hezký, co? No, nevím, co bych ještě řekl. A my víme, jak se enchantovat věci. A tady má Honza koníka, toho paosla. Počkat, tady mám jen dračí vajíčka, jo? Všichni. Má to jen dračí vajíčka. Takže si půjdeme vylíhnout. Někdy půjdeme do endu, někdy do nedru. Tak a my bychom mohli těžit, nebo... Já stavím pro svého draka Nebo ohrad. bychom mohli do nedru. Hele, já bych si ještě rád dožil svého draka, jo? Tak doufám, že nebude vadit, když si dám kreativ. Lomeno... Co jim to? Jinak máme verzi 1.007. Pro info, jsem v survivalu. A na mě nemáš. Já mám Tak. větší deathmatch, nebo co to je? A kdyby nikdo nevěděl, jak se... Nether... Staví portál Tak si- do nedru, jo? No, tak si dělá takhle. Počkat, teď nevím. Jo, z obsidianu, já jsem zapomněl. Takže já se moc omlouvám. Honza tady furt něco mele, takže my bychom mohli dát ban za chvilku. Ne. Nevím, proč je takovej. Umletej. Protože točíme to několik ráno, ne? Tak. A Honzo, my se myslím, že dáme do nedru. Ty jsi to udělal. Jo. Přeju Jdeš za mnou? hodně štěstí. Dej za mnou. Stavím A co pro ty draka. děláš teď? Stavím pro draka ohrádky. Mimochodem Honza točil svého dráčka. Ne, já se potom uvidím. Teďka dělám ohrádku. Pak ho budu rozpasovat. Da? A omlouvám se, jestli vám nějak vadím, tak si to klidně přepněte. Doufám, budu rád, když dáte like. To mi nebude vadit. Aha, A jestli se vám to nelíbí, klidně dajte dislike, mně je to jedno. tak pošlu natáčet, že to je jedno. A tady Honza si myslí, že je nějaký Superman. No a tebe tam v klídečku vraždí. No, nevraždí. Jestli chceš, tak já to udělám pro svého draka, jo? Teď nevím, o jakém drakovi zás mluví Honza. On kterého ti dělám asi. Stejně žádný nevylíhne. Jo, a když dělám střechu, tak si budeš dívat. A doufám, že tu bude několik lajků. Aspoň tak 5 lajků. Mě stačí na našem prvním videjku. Počkejte koment, jestli vám tohle video bude líbit a potom jestli máme pokračovat nebo ne. Když dáte like, tak pokračujeme a jestli nedáte, Hele, dej mi další ty. nepokračujeme. Dej mi další ty. A jestli budete chtít, budeme natáčet videa i z nějakého jiného Minecraftu. Třeba na počáku budeme hrát Nebo čarovňák, mody můžeme. nebo s modama, Dej mi nějaký kamení. nebo nějaké mapy. Potřebuji nějaké kamení. On potřebuje prý kamení. No, tohle by se mi hodilo, tohle by se šlo. Tak, teď už nevím, co bychom šli dělat, Honzo. Ty bych udělat horní patro. A jinak dneska bychom to mohli stihnout tak do 6 minutek. Ne, By to mohlo být videjko. ne, ale běž nahoru dodělat patro. A já jdu dodělat patro nahoru teda. Já jdu dodělat ohrady. Krása, dřeva a nervů. No, Honza říká, že to bude nervů, takže ten se plete. Čuránek. Jo a mimochodem, on se dneska počural v noci. Ne, ale si vymýšlí, jsme celou dobu z hůru.
si vymýšlet něco. No tak Torčky, potřebuji Honza nespí Nevymýšlej, od nevím. 2 hodin odpoledne. Je No, hyperaktivní, děkuji. plně několik energiáků za sebou. Ty bys tam nevymýšlel. Tady mají taky draky. Chci taky udělat... A jestli byste si chtěli zahrát někdy s náma, Stačí dát koment. tak stačí napsat na Facebook, budete ho mít v popisku videa, Ale nemusíte říct, aj kdy to chcete. To je hlavní. ale na Facebooku mám Gamerovec. To je jenom tak, protože se tak doopravdy v životě jmenuju, v reálu. Tak. Prostě Honza tady dělá kravinky a tak. Jo, dělám tady kravinky s Takže drakem, je jo. 5 minut. Tak. A my se s vámi asi pro dnešek rozloučíme. Tak Ach jo. čau, dejte like, Ale my odběr, jdeme, potom takže děláme, jo? ahoj.